Čau, tady Emil, pátek, novej den, jdeme na to. Nebudu lhát, je mi trochu zima, ale když si představím, že jsem včera v téhle zimě šel do vody, tak mi vlastně musí být hrozný vedro, ne? Ale je mi zima. Byli revizoři v tramvaji, poznal jsem je, když nastoupili, ale naštěstí jsem měl lístek, takže dobrý, 8:45 a jsem v práci, let's go. Práci to byla dneska rychlovka, tak už jdu domů. A taky pak budu běhat samozřejmě, protože nevynechávám žádný den. Jsem idiot a nejsem schopný koupit kafe. V prvním obchodě, co jsem byl, a v dalších třech už to zase neměli. Tak pokus číslo 4. Mohl jsem být doma tak o 3/4 hodiny dřív. Ale já jsem řekl ne. Prostě se nevzdám, dokud to kafe nekoupím. Byla mě snad zachrání. Konečně. Duběl. Toto je Emil. Emil běhá rád a běhá velmi často. Převážně v Praze. Občas to bolí víc, občas to bolí míň. Důležitý je, ale že se Emil pořád směje. Buď jako Emil, jdi běhat a směj se. Tak odběháno, klasické 6,5 kiláku, v zimě, trošku jsem promrzl, jak jsem natáčel, ale to se nedá nic dělat, bylo to dobrý, jdu domů. Ještě musím skočit do lékárny pro zbytek léku, který jsem včera nevzbyl, to musel objednávat. Docela se asi máknu, protože to obsahuje spoustu nutridrinků a to je poslední věc, co dneska udělám. Oh yeah. Chodit s IKEA taškou z lékárny, to jsem si vždycky přál. Ale na všechno a je to pro dnešek vše. Díky za sledování a zítra zase čau.